Určitě nejde o zkušenosti, ale jde o to, že ta čtyřkolka tyhle úseky překonává lepší a myslím si, že i vyprošťuje se lepší než ty auta nebo kamiony a zase nemusíme to zvedat jako motorkáři, takže to máme určitou výhodu, ale nikam se nebudu spát dopředu v klidu, aby se nic jako to a ohmátnout si a vyzkoušet si tu techniku, jestli je všechno úplně v pořádku a pomalinku se dostat do toho jezdeckého rytma. Takhle vlastně pořád to je překvapilo, protože hned na prvního stolku mě dal kartičku legend. Jinak to probíhalo velice, velice v poklidu, bylo všechno v pořádku, to znamená, všechno bylo velice dobře připravené. Technické přejímky, tam jsem jenom neměl jednu raketu a myslel jsem si, že jako stará legenda projdu, tak jsem neprošel, tak mě vyhnali, abych si ji sehnal, ale Martin Plechatej mě ji rychle dál, jako je opučil, tak jsem rychle tam běžel s ní jak se štafetou, tam běžel ke stolku a předal jsem to velice v poklidu. Ty Peruánci jsou takový něco podobného jako Argentinci, jsou nadšenější určitě víc než ty Paraguajci v loni. Neměli jsme výrazných problémů, ale samozřejmě každý rok tam udělám vždycky nějakou takovou botičku, takže se omlouvám klukům, že na mě museli čekat, protože jsem se musel vracet pro jedno razítko, který jsem si tam nedal, ale nicméně jako bral jsem to už z toho takového lenivého prostě směru, že jsem říkal, už to znám tolikrát, že mě nic nemůže překvapit, takže mě to trošku vytrestalo, nicméně. Co se týká té techniky a veškerých předepsaných věcí, tak jsme neměli výrazných problémů. Já to beru jako každý jiný Dakar. Samozřejmě každý Dakar je jiný, protože vždycky pro nás něco připravějí. Maličko jakoby ta obava tam je z toho začátku, protože chtějí to udělat těžký, takže ono se taky lehce může stát, že oni to jakoby dost přeženou, a takže jakoby uvidí se, s čím budeme procházet těma rychlostníma zkouškama, a takže já bych radši teda už jako to odpíchnul a už prostě jel, ale musíme se s tím poprát, no hlavně, že jakoby je tady trošku zataženo a nesvítí, takže nás neobtěžuje to sluníčko, protože to začne svítit a všichni jsme schořelí. A vzhledem k tomu, že já v tom písku mám opravdu najeto minimálně, tak bych chtěl dojet do Bolívie, to znamená překonat ty největší duny, které tady jsou, a to by pro mě osobně znamenalo poloviční vítězství. A dovést auto do cíle v celku a hlavně navigátora bez zdraví, to je samozřejmě tajný sen, který bych chtěl nějakým způsobem naplnit. Organizátorům se trošku nelíbilo v umístění Iritraku, který máme v autě, ale vzhledem k tomu, že ho schválili už v Le Havre, tak jsme to nějakým způsobem s nima domluvili a takže bez velkých komplikací to proběhlo nakonec. Zatím to na mě nedolíhá, možná až přijedeme do těch dunových polí a uvidíme tam nějaký velký kopce, ale brod je daleko, tak proč stahovat kalhoty brzo? Kluci odvedli skvělou práci už na ty přípravě a v době, kdy se odvážela technika do Francie, do Le Havru, takže my jsme byli v pohodě připraveni, byli jsme tam na čas a nebyla s sebe menší komplikace. Takže potřeba se si odpočinout pořádně a vyrelaxovat, protože potom ten nápor na těch dalších dnech, kdy se bude závodit, bude velký, takže určitě bude tam odpočinek a možná nějaká drobná údržba na věcech, které tady máme. Tak pro navigátora ta orientace je velmi náročná, takže pro mě určitě potřeba se soustředit na 100% a nedělat nějaké velké chyby, tak aby jsme zbytečně v těch prvních dnech nestratili. Cíl zatím jsme si dali takový, že budeme postupovat krok za krokem, den po dni a nebudeme se asi nějakým stylem
budeme řešit jezdce, kteří jsou kolem nás a i my potřebujeme překonat těch 5 dnů, které budou opravdu velmi těžký a podle mého vypadne mnoho jezdců, takže pro nás je to takový nechat se rozptylovat a jet si to svoje. No, bude to 100% v písku a uvidíme, jak se to rozjede, jako to nedokážu říct, jo. Takže uvidím opravdu, jak se budu cítit na tom písku se čtyřkolkou po roce a pojedu, co budu umět. Ten jemný písek je nepříjemný, hlavně když prostě za někým jedete, když potřebujete někoho předjet, ale když není moc hluboký, tak to akorát práší. Technické přejímky z mého pohledu jsou jedny z nejtěžších věcí na Dakaru, protože když člověk neprojde přejímkama, tak samozřejmě na Dakaru končí a samozřejmě promotér si vymýšlí různý kulišárny, aby nám to trošku znesnadnil. Nicméně budou připraví na to, že v sobotu ráno v 8 už vyrážíme, takže veškeré věci si musíme nachystat, to znamená naplnit kamelbek vodou, nachystat si veškeré věci, co potřebujeme k závodění, rukavice, brýle, přilbu, všechno, je toho taky spoustu, co se ještě musí chystat a doladit. Samozřejmě s respektem a s pokorou musím do toho písku vjet. Bude tam opravdu samý písek, víme to už, jak říká ty pořadatel, už nás na to informoval. Nebo je to jednoduchý, ale jak se rozjede závod od začátku, tak se pojede až do konce. Takže opravdu je potřeba si dávat pozor, ty etapy jezdit v nějakých slušných tempech a zajíždět co nejlepší časy.